Dneska si připravíme karbanátky s orientálním kuskusem. Začneme tím, že si připravíme kuskus. Takže horký vývar nalejeme na kuskus, trochu promícháme. Můžeme v této fázi i lehce osolit. Přikryjeme folií a necháme zapařit. Mezitím, než se odpočine ten kuskus, tak si připravíme mleté maso. Mleté maso si dáme tady do misky, ochutíme hrubozrnnou hořčicí, dáme trochu grilovacího koření, oregano, sůl a pepř, vejce a lahutkovou cibulku. Část té lahutkové cibulky si můžeme nechat stranou a můžeme ji potom přidat ještě do toho kuskusu. Maso dobře zamícháme. Aby se nám dobře spojilo, tak se nebojíme použít ruku. Když se to maso zamíchá, tak je dobré ho dát do ledničky, třeba na půl hodiny, aby se nám to všechno dobře spojilo. Při vaření tady toho jídla se trošku střídáme v tom, co zrovna odpočívá. Před chvilkou odpočíval kuskus, teď zase odpočívá to mleté maso. A teď to zase otočíme. Mleté maso máme v ledničce, kuskus už je odpočatý, připravený k další přípravě a můžeme si ho teď dokončit. Já tady trošku rozehřeju pánvičku, přidám trochu olivového oleje a budu postupně přidávat červenou cibulku, červenou papriku. Krátce orestujeme. Nemusí nám to úplně změknout, stačí, když to jenom lehce prohřejeme. Ona, ta červená cibulka, není moc agresivní, takže není potřeba, abychom nějak vyrestovali, abychom nějak skaramelizovali. Stačí jenom prohřát, aby lehce změkla, zesládla. Jako další přidáme rozinky. Můžeme přidat pár kapek, tak 2-3 lžíce toho vývaru, aby jsme to celé lehce podusili. Potom přidáme kukuřici. A jak jsem také předtím říkal, přidáme tu zbylou nať tady té lahutkové cibulky. Kuskus rozhodně není taková ta těstovina, která je potřeba přidat do omáčky a dlouze nějak provářet, právě naopak. Spíš všechno, co chceme do kuskusu přidat, tak přidáme do toho kuskusu a už potom nevaříme, protože jak je hodně jemný, tak už by se nám rozvařil a byla by z toho spíš kaše, než dobrý kuskus, který má být v podstatě trošku sypký. Vypínám. Otevřu. Krátce promíchám. A jak už jsem říkal, všechno, co mám tady v té pánvi, tak přidám k tomu kuskusu. Přidáme také orestované slunečnicové semínka a tu cibulku. Tak jak vidíte, získáme krásnou takovou barevnou kompozici. Teď si to celé dáme takhle stranou a přesuneme se k opékání toho masa. Nejdříve si do pánvičky dáme trochu oleje a za pomocí lžíce si připravíme takové malé karbanátky. Já dám takhle do mouky. Tak a opékáme s obou stran. A teď už nezbývá, než počkat, než se nám karbanátky opečou hezky do zlatova s obou stran. A můžeme servírovat. Na tady ten hlubší talíř si dáme kuskus. A potom samozřejmě podle toho, jak velký máme hlad, tolik si dáme karbanátku. Víc už to ani nepotřebuje, já myslím, že jídlo dokonalé samo o sobě. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám dobrou chuť.